Tajemno a děsivý věci mě zajímaly už od malička, takže je jasný, proč mám tak strašně ráda horory. A jak řeklo několik moudrých lidí, každý se někdy trochu rád bojí, takže vám ukážu moje nejoblíbenější hororové filmy. Také bych vás velmi ráda upozornila na to, že v tomto videu se dost možná bude objevovat hodně spoilerů a krom toho je to můj list, takže se mi nebojte pochlubit v komentářích, jaký je váš, protože mě to opravdu zajímá a ráda si to čtu. Také bych ráda upozornila na to, že tento ranking není úplně přesný, to znamená, že některé filmy, které mám třeba na třetím místě, můžu mít i na prvním místě, prostě záleží. Já je v podstatě mám nějak ráda všechny stejně. Každopádně už to nebudu dál zdržovat a užijte si video. Na pátém místě se nachází film, který se jmenuje Všechno nejhorší. Tento film je na pátém místě z toho důvodu, že mně aspoň to přijde jako tak, že to není úplně vyloženě tolik horor, jako spíš třeba akce. A jsou tam i jako hodně komediální prvky. Toto nebudu rozhodně srovnávat se Scary Movie, jelikož Scary Movie je doslova parodie vřízkotu. Ale Všechno nejhorší je dobrý film. A proto je v tomto listu. Mně se hrozně líbí to, že nevíte prostě, kdo je ten zabiják. Teď tam máte tu ženskou, která prostě, nebo slečnu, která se prostě snaží vyřešit ten problém, který má. A to, že se prostě z potvory stane tak jako chápavá a hodná holka, díky tomu, že si vlastně uvědomí, kdo je tím, že projde v podstatě peklem, je strašně pěkný koncept a mně se to prostě hrozně líbí. Co bych ale tak mohla vytknout, je Všechno nejhorší 2, což už není tolik horor, ale spíše jako vyloženě prostě akce. Ale i tak Všechno nejhorší na pátém místě. Čtvrté místo. Psycho. Psycho je na to, jak je starý film, prostě perfektní. Na to, že ten film je takhle starý, ani nepotřebuje hektolitry falešné krve a hodně kilů na to, aby byl prostě fakt hodně dobrý. Já si upřímně myslím, že Jamie Lee Curtis byla na svoji mámu šíleně hrdá, protože tento film je prostě perfektní. Film o týpkovi, který je mamánek fajn, který se vydává za svoji mámu a nikdo ho neodhalil za celou tu dobu, prosím. Je to prostě perfektně zpracovaný a pokud jste to neviděli a já vám to právě vyspoilerovala, to vůbec nevadí, rozhodně se na ten film podívejte, protože je perfektní. Třetí místo. Vřízkot. Já mám hodně ráda vřízkot. Až nezvykle hodně mám ráda vřízkot. Mám tady hodně videí, kde mám Ghostface'a, mám video, který vyloženě prostě je o tom, že Ghostface dostává podržce. Mě ten film prostě hrozně natchnul. Už to, že nevíte, kdo vlastně je pod tou maskou a potom, když se to dozvíte, tak to v podstatě vůbec nečekáte. Většinou. Tohle mi prostě přijde šíleně cool. A já mám takovýhle styl filmů hrozně ráda. Celkově já mám hodně ráda slasher filmy. No, jak nečekané. A to, že ten vrah v podstatě straší jeho oběti tím, že je prank calluje, je prostě úplně perfektní. Jak jsem řekla, tento list nemá žádný specifický ranking, takže proto je Vřízkot jeden z mých nejoblíbenějších hororových filmů. Druhé místo. Silent Hill filmy. Wow, já vím, že si teď řeknete, že jsem asi úplně postižená, že se mi líbí Silent Hill filmy. Ale já nevím, prostě mně se ty filmy líbí. Podle mě je to strašně pěkně udělaný. Oni v podstatě vzali ten koncept Heather, že měla nějaký problémy s kultem, že se to s tím kultem snažila řešit, že ten kult prostě jí chtěla zabít, aby měl nějaký výhody z toho. Celkově ty filmy jsou strašně perfektně udělaný, aspoň teda podle mě, jak jednička, tak i dvojka. Oba dva Silent Hill filmy jsou podle mě naprosto perfektní a to, i kdybyste nehráli tu hru, tak se na ty filmy můžete podívat, abyste tomu rozuměli. Podle mě to je prostě fakt jako pěkně udělaný film podle hry. Takže rozhodně, pokud se to neviděli, doporučuju se podívat. A krom toho, Silent Hill je jedna z mých oblíbených her, takže asi tak. První místo.
Sirotek. Na tento film jsem se podívala teprve přednedávnem a když jsem se na ten film koukala, tak jsem hltala každou část toho filmu, protože fajn. Psychopatický dítě, který prostě se snaží vypadat normálně. Je to docela dost cool, protože Esther je actually v tom filmu hodně inteligentní. Ale počkat, ona to je 30letá ženská. Wait, what the fuck? Podle mě tento film je doslova jeden z těch nejlepších hororů, co jsem viděla. Protože takový plot twist a ten klidný přístup, kterým prostě v tom filmu vystupovala, to je prostě perfektní. Prostě ten chladný styl, jak jim zabíjela, a to, že ani tolik nepřemýšlela nad tím, co vlastně udělala, že zabila člověka a byla s tím úplně v klidu, to je prostě neuvěřitelný a až z toho zamrazí. Proto si myslím, že zrovna Sirotek si patřičně vyslouží první místo. Já doufám, že se vám můj list líbil a pokud ano, tak určitě nezapomeňte zmáčknout like, protože mi to hodně pomůže, odběr, abyste nepřišli o další videa na tomto kanále a samozřejmě komentář, protože by mě hodně zajímaly vaše listy oblíbených hororových filmů. Také budu ráda, když mi dáte vaše názory na podcast videa a jestli vám třeba chybí, popřípadě jaká témata byste chtěli vidět. Já se teda s váma loučím. Doufám, že jste si užili video, díky moc krát za zhlédnutí, zatím se mějte krásně a čaute. Booga, booga!